Vítám vás na farmě u Tří dubů. Naše společnost se zabývá pěstováním révy vinné a ovoce. Oboje pěstujeme po 50 hektarech a mimo toho je naší hlavní činností polní výroba, kde na 1950 hektarech pěstujeme jako hlavní plodinu pšenici a doplňující plodiny hrách, řepku, kukuřici a jetel na choví. Za mnou můžete vidět zajímavou soupravu traktoru Claas Xerion 5000 s násypkou Wedderstadt a secím strojem Wedderstadt Spirit. Tuto soupravu nám výrobce připravil na míru. Výhodou traktoru je pevný rám, 4 stejná kola, rozložení hmotnosti 50×50 s plynulou převodovkou. Další předností jsou dofuky kol, pohodlná kabina na měchách. Dobré je i to, že násypka na hnojiva je umístěná na traktoru, proto můžeme dát do secího stroje více osiva. Také máme traktor Claas Axion 960 TerraTrak, který můžete vidět společně s Xerionem při podzimních a jarních pracích, jako jsou třeba orba, příprava půdy před setím a jiné. Celkově máme 9 strojů od značky Claas a jsme s nimi velmi spokojeni.